pro Peťu. Zuzko, takže dneska máš pracovní sobotu a jíš pizzu, která se jmenuje? Ničitání. My jsme objednili pizzu. Sobota, 27. listopadu. Prý mám natočit výhledy vždycky. Takhle budem koukat do okna. Musíš natočit ty výhledy jako do okolí. To je kotel. Velká vertikál. Ekologický kotel na tuha paliva. Tak jo, jsme to odřeli. Dobrou chuť všem. Díky moc. Taky. Na se. To se tam děkuji. Aha, ale ještě na místo, jestli to můžete. Nemůžem už. Kaž posaní. No, a ne to bude. Vidíš? Do rohu se podívej, do rohu. Jo. Seděl poslední tři dny. Stěhujeme jak diví. Nakládáme. Vykládáme. Rozebíráme. Montujeme. Ondra to tady má, jestli jsi měl tam. Kde je útulné místečko? Můžeš mě pravit. No, no tak tady bude první svářeč. Musíme se dělat okna, jak to neprská. Druhý svářeč. Nějaká příprava tady bude a pak kovář. No ale celý je to provizorní, tady jsme jenom na přechodnou dobu, než se stane co? Než se přestěhujeme sem. Ok. Mohli jsme se stěhovat jenom jednou, ale my jsme řekli ne. My se chceme stěhovat dvakrát. Tak, tady to budeme mít. A co se stane tady s tím místem? To je teďka vyklízený a jaký je postup? No tak vyklízené úplně to ještě není, ale až to bude celé vyklízené, tak se tady budou stavit příčky, ano, které budou dělat vozovnu, montovnu, sklad, expedici. Budeme to mít krásně zateplené, tak snad to zateplení bude během léta, že? Potom, tady bude asi... Tady dáš potom ten další regál. Já si myslím, že tu tři tak vleze. Jo, jo. Tři, ale ty duše. Nějaké tam měla. No, to taky bychom asi zrušili možná. Dámská šatna tady na noční směně se dá spát. Provizorní kuchyňka, která ještě není taková. Provizorní jídelna se showroomem aktuálně. Co se děje? Pizzu dovezli. Vidí se hladový, ne? Všichni jsou hladový. Ještě dva. Pět. Lidka šest. Tady. Šestka.